Po střechu našlapané kongresové centrum Aldic v Hradci Králové se opět po roce proměnilo v Las Vegas. A to díky jubilejnímu už 10. ročníku koncertu Pirate Swing Band Gala. Za uplynulou dekádu se v hledištích těchto výjimečných představení Pirátů swingu vystřídalo už neuvěřitelných 40 000 posluchačů. A hradecká oslava byla bez nadsázky v našich končinách nevídanou show hollywoodského střihu, tentokrát ještě umocněná zapojením tanečnic a samozřejmě hostováním nejzářivější stálice české hudební scény Vojtěcha Dyka. Numericky byl v pořadí 10. Proto jsme si řekli, že to uděláme trošku jinak. Zaprvé vezmeme si velkýho hosta, což jsme udělali a myslím si, že Vojtěch Dyk naprosto nadchnul zatím ve všech sálech a speciálně v Hradci Králové. No a potom jsme taky chtěli poděkovat našemu publiku za těch 10 let přízně. Budu vítat jednoho člověka ještě, ke kterému mám úctu, vedu k němu úctu, protože dává dohromady celé toto těleso a když se kouknete na chlapce, tak dát dohromady tohle těleso je podle mě i někdy nadlidský úkol. Speciální host letošního gala a frontman Pirátů diváky překvapil i společným duetem. Se mi dobře zpívalo, protože to mám rád, tenhle prostě swingový druh hudby. Jsou dobře se spolupracovalo, samozřejmě. Musím říct, že vlastně jsem se cítil jako v pokojičku, což je u takové velké kapely důležitý pro toho zpěváka. V Pardubicích bylo vyprodáno od prázdnin. V Aldisu vlastně se vyprodal spodek taky velmi brzo, taky o prázdninách, což je nějakých 1500 lidí dohromady. Já, kdybych se tvářil, že to je jako normálka, tak to bych lhal teda. My jsme za to moc rádi a moc si toho vážíme. Děkujem. Prosím vás, Lucie, potvrďte, že to nemáme na cvičení. Nemáme. Jako každý rok zcela odlišná dramaturgie plná překvapení, efektů a humoru připomněla kromě desetileté gala tradice i mnoha další výročí Stevieho Wondera, Miroslava Horníčka či muzikálu Pomáda. V programu, který měl neuvěřitelný spád, se zaskvěla nejen kapela a zejména její frontman Jiří Ševčík, jenž s lehkostí téměř 3hodinový pořad držel pevně v rukou, ale také mnozí instrumentalisté tělesa. Opakovaný potlesk ve stoji od bezmála 2000 diváků byl tak kýženou odměnou roční práce Pirátů swingu. Tak se těšíme zase za rok. Díky moc.